Tak právě jsme na cestě z Brna do Prahy. Jelikož tady Peťo, jak velký blázen, mi dneska napsal, že hele kámo, nechceš si chytnout něco stopem a jet ty vole někam třeba do Brna? A já říkám, ty vole ne, sedu na to, nemám ani peníze. Ale ona přišla máma, dala mi nějaký peníze, jelikož jeli pryč na Moravu. Tak jsem říkal, Peťo, jdeme na to. Ať jsem se těšil jako blecha, Peťa taky, Peťo zasměj se kurva. Hej vole, teďka jsme vole na dělnici, tam je dělnice vole, ukáž vole. A tam budeme stopat auto kurva. No, vyrazili jsme ve 4 hodiny odpoledne, středoevropského času. Ale počkej, čeknu kolik je teďka vole. 3. července 2009. A 4 hodiny 09 minut vole. Počkej, ještě ne. No a hele, tady nám projíždí odvoz. Ne, to nebyl on určitě. Auto. Vyjde směr tady? Jo. Nějaký Polák skurvený. Ale to byl nějaký čurák, který nám nezastavil. Ale ne, v pohodě. No, chytli jsme hned první auto, ani ne po půl minutě. Ty vole, a ono, hejhle, tamhle dobrý chlapec, no pozvali hned na Big Maca do McDonaldu. Ty vole, jak nám byl taky vděčný, my mu taky. Víš Peťo, vole, stopujeme. To jsou fízlové. Nejsou. Sakra, teď do kalí! Ne, to jsem zase nebyl já, to byl zase někdo jiný. Ne, hele. No a stopli jsme hned první auto, za 2 hodiny jsme byli v Brně, jakož ten týpek to kalil jako prase. A já jenom říkal, sakra, ty to kalí! Ne. No, v Brně jsme byli před 6, v 5 Davicích, no takhle, ne. V Brně jsme byli před 6, ještě jsme přesíhli tady Peťovu ex-přítelkyni. Takovou jednou čupku. No, jel autobusem, ale asi o hodinu dřív než my. No, tak jsme šli, chtěli jsme jít do nějakého baru, nebo nějakého kloubu, ale jak si nás ze 3 vykopli a ze 3, tam se nám nelíbilo. Tady je identifikace, 3 razítek, Peťo vám taky ukáže. Peťo, ukáž. No, a teď je, kolik je Peťo? 4:10. Je 4 hodiny 10 minut středoevropského času 4. července 2009 sobota. Tak jdeme lidi, tak jdeme stopovat, tak nám držte palce, až budeme v Praze, tak natočíme pokračování. Čau, Peťo, zamávej, počkej, ještě spolu. Ahoj! Kurva,